Takže cos! Dneska tu jsem zase s Vítečkem. Čekaj, jak to. Vítku, ty jsi to startnul? Jo. Hrám repu, no. Omyl. Já se kouknu, jestli to náhodou, jestli to je dobře. Doufám, že to natáčí repo. Čekaj. Ogo, Vítku. Dobrý, tak to bylo jenom krátký. Promiňte, že ze začátku byl úplně čínský, ale... Vítku! No. O, tady něco je. Tady je Danova oblíbená věc. Jaká? Čekaj. Já jsem dobrý. Dobrý, dávám jí tam dobře. Ne, jo. Třeba vůbec... Mám nějaký... Tady děláš si srandu? Bang! Uranová miska, takže bacha. Mě spadla. Pozor, ale dává to damage. Kamo? Hovno to. Au! Good. Půjdu. To nic ne. Půl to nebo uvnitř. Cože? Půl to nebo uvnitř. Jaký oheň, ty vole? Půjdu. Co to? Kámo, ale já nevím, jestli natáčím to správný okno. Kurva. Co jsi udělal? Já jsem na ní skočil. Ale zahrál to docela hezky. Kolik už máme? Připlácený pavouk. Čau, kámo. Jenom připlácej pavouky. Paparupu. Čekaj. Ský, paparupu. Paparupu. Tohle se bude můj oblíbený teďka. Ten sápek se zasmál. Co? On tam je? Já nevím, on se zasmál. No tak to znamená, že tě viděl. Nechoď vedle mě. To je dobrý, dědo, to je v pohodě. Máš aim jak na děda. Ty spíš. Čekej. Dobré. Takhle budeme celou dobu.
To udělej, když půjde klaun. Okay. Jdeme po to. No. Tak. Co to znamená? On někdo volá? Jo, na telefon, no. To je pravda, ale fakt? Nekecám. Kamo, já jsem se bál, že jde klaun. Nebo ně... Nebo ně... Na co si to koukáš? Hej, když půjde klaun, já. Já jdu. Dobrý, no jak má zavřený ty oči. Týpek je na měsíční. Kur. Já odečel tu kytaru. Já mám, že jo, hodně hápek. 29. Radši běž, on to přijela klauna. Ne, děcko, ale ono to není děcko. Může mě to dohýlovat třeba. Jdeme do Lukáš, bacha. Soundtrack přišel, protože je nubák, bojí se dvou idiotů, který hrajou rap. Totiž je pomalej. Je pomalej, hodně, ale je na bezpečnost. No, není až tak pomalej. Čekej. Já se odsvědím. Počkejte! Ona je tu bouchačka, Vogo. No, ale čekej, nezabíjej mě, prosím. Co děláš? Vítku, ne! Jinak smažu kanál. Kde? Vítku, můžeš si přestat plakat? Vítku. Kámo, já ti tady poskytuju tak dobrý natáčení. Čekej. Počkej, já do tebe... Jdeš slyšet v OBSku? Ale jo. I v tím voice chatem? To úplně nevím, asi ne. Tak to vyzkoušej. Ne, prosím. Já vidovní. Kde seš? Jede. Jaký? Co to je? Jo, aha. To znám. Já je od... To je velmi známá věc. Pomoc. Čekej, ale kolik to za to máme? Jo, já si to vezmu na klauníka. Jo, já se zastavil jsem. Tak já ti to dám do toho extra. A ta bouchačka mi někam odletěla. Někam mi odletěla bouchačka. To jsme furt. Ne, Vítku, ale to mě zabije reálně. A co jako? Já ti tady dávám tak dobrý natáčení. A ty mě tady chceš zabít. Jo. Hej, kde je tady secret? Nemusí být všude, ale měl by tady být někde. Jdeme napít. Mohl by tu být nějaký ten starý. Já vím, kde. Mohl by Že tu by být to ale mohlo starý, chápeš? To starý. No secret. Starý. A kde je ta bouchačka? Nevím. Tady. Tam je. Tady je bouchačka.
Já nebezpečnej. Vítku, ale chápu, že mi to zabije. Vítku, jestli mě budeš zabít, tak jako... Já ti nebudu natáčet videa na ten kanál. To je kokot. Vítku, já jsem si dělal prdel. Tohle. Ono se to Osíjaš! A nevíš, on to rozbil, já ti to... No a ono to furt říká minus 1000, 11 000. Ne. Já to nemáme, škoda. Škoda. Tak jeď, nechci nic a Jdeme hned. On se měl respawnovat. dělej. Já něco koupím. Ne! Je to Jak se jedno, mě kolik zabíjet mám sám žil. sebe? Je jedno, kolik mám. Vítek je hrozně toxický. Vítku, ty jsi hrozně toxický. Jo, já jsem se zabil. Omylem chceš říct jak? No střelil jsem Já jsem tu, sebe. já jsem tu pistol otáčel a já jsem jí zrovna omylem otočil na mě. A já zrovna práčku to... No, Já mám to stejně. jo, dobře. Co zase Taky jsi dělám? slyšel? Ty dveře. A nic není slyšel asi. jsem, když jsem otvíral. No, Ne, myslím to je si, že ten. jsem otvíral taky dveře. Vítku, nezdroj mi, Jo, to, že bych si přestal natáčet ty videa, tak jsem si dělal srandu. Oh my god! To je nejlepší kámo. Co je? Co je? Pojď za mnou. No. Co to je za... Hamburger. Hamburger! A 200 asi odevzdat. Co? Já to jdu odevzdat. Ne. Pomoc. Repo. Čau. To ni na. Je kokot oko. Ne. Zlom. Zlom. Už zmizel. Ale co to je za zvuk?
Ale jak zní? Je. Na něj koukáš. Tu není. Okoun. Okoun obecný. Neboli okoun dementní. Jdeme do skorátky. To je znepokojivý zvuk. Tady mám nějaký hovno. To pík. Kokot. Lukáši, to byla jediná věc. Já jsem ji rozběhnul. Pošla ozvě... X! Je tam Huntsman. Co máš prdel? Ne, Huntsman je ten Tráč? trháč. Trháč, no, trháč. Já si jdu pro pití. Takže budeš křičet. Joj, Vítku. Joj. Joj. Jupí. Joj. Kam, kde je? Au. Jsem tam. Vítku. Půjdeme po tomhle kole. Co? Repo. Počkej, já pak řeknu. Když tak dělej toto, kdyby to uviděl. No? Hej, Bugur. Hambáč! A co bylo to druhý, co šlo vzít? Nevím, ale to je jedno, už máme na druhý extraction. Já asi už vím, kde je ten extraction. Úplně tudy. Vítku! Pojď, Tu. ten hamburger. Pojď tudy. Tudy je? Au, ty sračko. Ale už máme... Tady. Ne, Tady je extra. nevím, ale podle mě tam, kam jdeš, úplně nebude. O zub. No, teď nám ale stačí to, co máme v kartu. No tak hledej, než to najdeme. Ale už je jenom Čau. jediná cesta, kde může být extra. Au. Ježiš, se ti dával ty hýry. Cože? No, já jsem ti omylem dal hýly. Tak tady je máš na zpátek. Ruka. Cože? Vítku! Tyku. No Musí jdeme. být někde tady. No a nebo je tam i trhač. Právě. Tak pojďme to najít, kartu tam nechám. Není tu. Vezmi všechny věci. Tady je hambáč. Tak já ti pomůžu. Tu správně? Jo. Ne, nehýbej rychle, to je zbytečný. No kámo, ty už si to rozbil na 4. Jdeme pro kart, než nás zabije trhač. Běž už předem, Lukáši, k trhači.
Běžte teda jako Lukáši. Ale já nevím kudy, musíš to nejdřív extraktnout. Oh můj bože. Kam se taky dá hrát? Hej, Ty jsi měl vyjít. jak vyjít? Já už jsem byl tam. Ale máme 45 000 aspoň. Ale bouchačka... Počkej, nekupuj nic, neber nic. Čekej, tohle je dobrý. Tohle je... Nedávej mi to ještě. No tak mi, už si mě tím málem tejznul. Ale je to fakt dobrý, kámo. Já nevím. Oka, Ne, otestu. jo, to dává Kolik? hodně. Ne, čekej, Tak to budu mít já. Vítku. Tak si vezmu ještě tohle. Počkej. Ne, to je jenom skautík. tak to nechci. Uka. Au, já tam málem. No dejte pryč ten skaut. Tak jsi úplný genius. Jo. Ty vole. Takže já mám pánvičku a ty máš... Zapíka. Zapíka. Já mám zapíka, jo? A já mám ale pánvičku. No ale já Jsme mám oba dva, zapíka. ale že ona blízko. Ne si to. Jo, ty jsi Pepík. Já jsem chtěl vzít ten krystal. Příště bereme krystal jeden, aspoň. Jo. Jestli teda přežijeme. Prostě nebudeme... A oni existují lidi, kteří to tryhardějí a prostě mají třeba 30 000 z toho, že všechny zabijou. 14 000. Kosmik. Kosmetik. Ale ty modrý jsou Mám lepší. kosmik. Mám kosmika. A jo, Vítku. Všechny ty, jak vy, který mají ten znak, tak jsou kosmetik. Je jedno, jakou mají barvu.
Nejlepší je podle mě fialová nebo žlutá. Já jdu sem, jedu jiným. Ne, nebude se rozdělovat Vítku. Jo, předtím Vogo. Víš, jak to dopadlo? Já zapomněl, že je pomalej. Jo. Joj. No ten cápek. Jaký? No ten cápek, že je pomalej, jsem zapomněl. Ale jaký? No ten trhač. Jo, ten nebyl. No takže já jsem vyběhl, až když mi to napsalo, že mě tam nechá, že jsi mě tam nechal. Tak mi to tak došlo. No. Co? Teď? To si děláš srandu? Já taky nechápu. Já jsem ani No neslyšel on slyší dveře. perfektně. Kámo, on i slyší, když něco držíš. Ale když a jenže, kámo, jenže já jsem začal... Hej, Ani! Počkáš chvíli? Říká Anča. Je. Tak čau, já... Yes. Počkej, Vítku. Ne, Já to kvituju už. pojď mak. Ne,